Virální make-up cover se vyrábí už 60 let. Světová legenda mezi make-upy vznikla v roce 1966 ve filmových ateliérech na Barrandově. Filmoví maskéři a dermatologové spojili své síly, aby vytvořili extrémně krycí make-up. Je to první make-up svého druhu v Evropě i na světě. Licence na tento unikátní make-up byla v roce 1969 prodána až do Hollywoodu, kde se používal ve filmovém průmyslu. Obsahuje přes 50% pigmentů, díky čemuž dokáže zakrýt i velké nedokonalosti, jako jsou jizvy, akné, pigmentové skvrny nebo tetování. A přitom je voděodolný a s vysokým SPF 30. Prodává se ve více než 60 zemích po celém světě a je to nejúspěšnější výrobek značky Dermacol. Make-up cover je opravdu intenzivní, hustý a proto ho stačí použít úplně maličko, ale zakryjete s ním hrozně moc. Make-up cover je hypoalergenní, protože neobsahuje vůbec žádné konzervanty, neobsahuje ani žádnou vodu, proto na něm není moc, co by se zkazilo, ale proto, že neobsahuje žádnou vodu, tak je nutné ho odstranit opravdu olejnatým odličovačem, jinak ho vůbec ze sebe nedostanete. Kromě vysokého obsahu pigmentů obsahuje make-up cover parafín a ten krásně zjemňuje a zváčňuje pokožku, takže při pravidelném používání je pokožka krásně hladká a jemná, takže právě když se používá i na extenzivní akné, tak pokožka je potom jemnější a ty ranky, které vznikají po akné, tak nejsou tolik vidět. Nezapomeň sledovat rady Věry pro další tajemství z království krásy. Krása je v nás. Věrně.